Dobrý večer, dámy a pánové. Vítáme vás na školní akademii našeho gymnázia, kterou vás budeme provázet my dva. Dagmar Dvořáková a Martin Tokoš. A jedno překvapení. Jako první se představí nejmladší ročník, a to zatím Gimpl Neskažená Prima A, která nám představí jejich vlastní orchestrální úpravu skladby Giuseppe Verdiho z opery Rigoletto. S tímto je zveme na pódium. Thank you.
Děkuju. Yeah.
dámy, vážení pánové. Dovolte, abychom vás přivítali na programu 3.4. B. Programem vás provedou Cyril Jurásek a Natálie Kabrhelová. Příjemnou pozornost.
A tak jsme vám museli pozvat do jedné reality show. Tak si užijte nádherný zážitek. Dobrý večer, vítám vás na naší seznamovací show Take Me Out a prosím, přivítejte naše kočičky. Došel jsem si najít svoji životní lásku. Máš nějakou favoritku, která se ti líbí? No, všechny jsou nádherné, ale pouze jedna mi padla do oka. Dámy, znáte pravidla. Pokud se vám líbí, řeknete mu? Čau. Přesně tak. Laďo, vidí tady nějakou červenou. Zatím to nevypadá moc dobře. Ahoj, Věťo, proč jsi dala červenou? Ahoj, jenom musím říct, že to absolutně není můj typ. Já jsem za prvé alergická na koně a pak preferuji spíše muženějšího vzrůstu, na které se můžu trochu dívat a nabízí dost svalnatý, já se ráda chytám těch kostí. Rozumím. Snad ostatní přesvědčí tvé video. Jako malíř dětských pokojů, ale mým největším zájmem je amatérská gynekologie, které se věnují již od svých 6 let. Mou největší píchou je můj abnormálně veliký pták Vítě, kterého mám dokonce zapsaného v České knize rekordů. Kromě toho, že se jako dobrovolník starám o nemocné pejsky, píšu básně, ale tam po větroněm, jsem taky trojnásobným mistrem světa v parkouru. Osobně si myslím, že jsem mnohem lepší než tady povoroznik. Vidím tady hodně červených a nevypadá to moc dobře. Ale tady je jedna zelená, pojďme se zeptat. Ahoj Pětuško, proč jsi dala zelenou? Zdravím, vybrala jsem si tohoto mladíka, protože to vypadá jako velice krásný a atraktivní muž. Viděla jsem, že před tím videem si nebyla ještě úplně rozhodnutá, co tě přesvědčilo? Trošku jsem ještě nad ním uvažovala, ale potom přišel jasný posudek a to byl jeho obrovský Vítě. Tak hrdličky, nezbývá nic jiného, než vás poslat na rande. Gratulujeme.
Stopa, stopa, hledej, hledej. V gymnáziu Jana Amose Komenského včera v noci vypukla epidemie Big Fish. Tato hra se díky sociální síti šíří celým světem nad světelnou rychlostí. V téhle hře jde o to získat tu nejlepší a nejúžasnější rybu ze všech. Hlavními příznaky této hry jsou závislost na mobilu a rozšiřování této hry dál. Odborníci tuto hru přirovnávají k epidemii moru v pravěku. Dobrý den, mám se tady z budov školy gymnázia Jana Amose Komenského, kde můžete jasně vidět, že tato hra nepostihla jen žáky, ale taky učitelský sbor. The Czech system of education. The Czech education system operates in three levels, primary, secondary and tertiary. At the age of six, Czech children have to enter a nine-year elementary school. Most schools are financed by the state. However, there are also private schools where you pay for tuition. Už ale jako poslední kole, jo? Já už musím spát, zítra je kontrolka z matiky. Vole, dobré, tak ještě jednu dáme. Zborci, jdu. Mějte se. Čau. Thank you.
Tak, proč jsi jde zpátky? Můžeš mi dál. Já už končím.
rádi bychom vás přivítali u našeho programu. Pohodlně se usaďte a naše třída Oktáva A se vás pokusí pobavit o roztrhání těla. Naším programem vás budeme provázet my dva, Marek. Sínčo? Oj, oj. Náš program zahájíme videoprojekcí z tajné vězeňské kopky, která se nachází přímo pod naším gymnáziem. Zároveň vám představíme všechny odsouzené a jejich provinění. Všichni provinění byli za své činy zatčeni a odsouzeni. Opakuji, zatčeni a odsouzeni. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. People who have rooms of people that they love one day docked away. Just because we check the guns at the door doesn't mean our brains will change from hand grenades. You love another psychopath sitting next to you. You love another murderer sitting next to you. You think that I get here sitting next to you. But after all I've said, please don't forget. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. We don't deal with outsiders very well. They say newcomers have a certain smell. Yeah, trust issues not to mention. They say they can smell your intentions. You laughing on the freak show sitting next to you. You laugh some weird people sitting next to you. You think I did not get here sitting next to you. But after all I've said, please don't forget. For them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Dobré ráno, vidím, že dneska jste opět prořídlí. Jano, Eliško, Romano, máme do feschůzku, Tereza už tam čeká. Takže kdo chybí? Simone je zas v posilce, Ondra s Erikem, Tomáš Barna a Martin. No dobrá, takže dnes se prosím vás podíváme na limity. Mohl by mi někdo přijít červený fix, prosím. Já pro to skočím. Pane profesore, abych si potřebovala jít za mnou. Pane profesore, nebudu. Pan profesor, Pane Víru, pomohli. Potřebuju tři zdatné kluky na stěhování lavic.
bych vyjádřil obdiv našim paní kuchařkám jídelně, jak to celé ty roky zvládají. To je možná tím, že jsou to ženy. No, naši kluci se pokusí vyvrátit mýtus o tom, že do kuchyně patří pouze ženské pohlaví. Nevíte, kdo chybí? Kouzelná tuška? No, tak kouzelná tuška ukázala a vidím tady Juráková Jana. Že první pojem třeba severní ledový oceán. Kde bys to našel? Kde jste hledal? Když hledáš už propáda, ne? No, já bych to přijít trošku nahoře, to když se nevím, když to je taková světová strana. Já se zeptal třeba aspoň Hiroshima, no, když už nevím. To vím. No, aspoň něco. To je pohoří na... Skutečně? Na jeho východě. Skoro jak je to město Japonsko. Aha. No, dneska velmi slabé, no ale dva mínus. Here is the pattern. Do you remember something about first condition?
Can I go to the toilet? Have you corrected the last test? Toilet! Už vás někdy napadlo, co dělá student, když se mu nechce učit? Možná prokrastinuje. To taky, ale určitě se často dívá na televizi. A jaké programy ho asi zajímají, pozorně sledujte. ČT1. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení diváci televize Barrandov. Vítejte u pravidelného týdne s prezidentem. Dnes je to naše první oficiální setkání v tomto roce, jelikož se pan prezident právě vrátil z Číny, kde strávil vánoční svátky se svými nejbližšími. Dobrý den, pane prezidente. Dobrý den. Pane prezidente, všichni jistě tuší, že dnešní téma rozhovoru bude zpráva, která rezonovala všemi českými médii. A to zpráva, že oktáva profesora Lukáše má letos maturovat. Co si o tom myslíte? Dle mého názoru je to do nebe volající. No, abych vám řekl pravdu, pane Soukupe, ještě včera jsem měl 39,2, ale nikoli promile, ale Celzia. A proto se ke mně tato zpráva dostala pouze okrajově. Avšak, co si budeme nalhávat, asi nikdo nečekal, že by se oktáva A dostala až k maturitě, ba dokonce, že by ji úspěšně odmaturovala. Proto si tady myslím, že oktáva A mnohé bezvěrce zaskočí a úspěšně odmaturuje. Já si samozřejmě myslím úplně to samé, pane prezidente. To je vše k dnešnímu týdnu s prezidentem, vážení diváci. Chtěl bych vám popřát vše nejlepší do nového roku a děj strávíte pokud možnost televizí Barrandov.
Po celou dobu vám budeme nabízet vaše nejoblíbenější pořady jako Arena Jaromíra Soukupa, Duel Jaromíra Soukupa, Instinkty Jaromíra Soukupa, Interview Jaromíra Soukupa, Kauzy Jaromíra Soukupa, Týden podle Jaromíra Soukupa, Moje zprávy s Jaromírem Soukupem a Moje zprávy plus s Jaromírem Soukupem a také spoustu dalších. Naschledanou. Jsem rád, že sledujete TV Barrandov a ne Bakalova média. A ještě když se rozloučíme, pane Soukupe, měl bych na vás takovou otázku. Víte, co znamená slovo pasy? To asi necháme na jindy, pane prezidente. Naschledanou. Naschledanou i vám, pane Soukupe. Nyní bude následovat malá reklamní pauza. Now get to work, bitch.
Já jsem barbína, co se barví na blond. Jsem samej plastik a připravená na styk, tak mý vlasy češ, sleč mě jestli chceš. No tak to bylo prostě úplně strašné, jakože vůbec na ně nedával pozor. Prostě o čem jsme se tam celou dobu bavili, vy stejně byl celý večer s tou krávou. Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, dávno už měl být. Dobrý den, pane profesore. No zde. Sněží. Nesněží. Já jim dám, že sněží. Vůbec nesněží. Trochu delší,
noty o něco menší ráno se o něco už stává. Víc nebo míně je nám jedno, kdo to sčítá. Mít rád rozčít, to se neodmítá. Kříž nad hlavou někdy nebe otevírá. Znát cestu svou, často křídla v pleci svý. Den podní noc, věřím další tváře dává. Máme tu moc a dost to s náma mává. Náhodou se nám podařilo objevit, co se jiným skrylo. Vášeň, že nelidi dá. Umění je síla okamžiku, chce to mít asi trochu kliku a nápad, co by za to stál. Křídla v pleci svírá. Den pod ní noc, věřím další tváře dává. Máme tu moc a dost to s náma mává.
Ochutnej mu hrpičku, co dostaneme bolíčku. To je ale mrkve kus. Snad to není žádný hnus. Jak já mluvě na nás cítím. Podlaze se rychle řítí. Zúčastnili mezinárodního utkání vodu kamenem, kde jim přes nepříznivé podmínky porazili italské a germánské hochy a odvedli si skvělé vítězství. Našim chlapcům gratulujeme a přejeme spoustu dalších úspěchů. Konec vášení. Tak kdo je pro, ať zvedne ruku.
Děkuji vám za zvolení, je to pro mě potěšení. Pohlavě se na to vrhnu revoluci školství v trhu. Z bodu A senátor vyšel, z bodu B němu agresor přišel. Tady mu nabídl jedu, no pak už to šlo v rychlém sledu. Už jen najít zbraň musíme, pak spiklence odsoudíme. Jurinka, já už tuším, že zbraň bude tady v koší. Ty radíme, kdo v koší, vemme se, hůbu s pátrem, stane se. Oba byli kandidáti, ministr se chtěli státi. A tadyhle mrklička je ze Staršusova volička. Na Staršusa zvolte minu, než se hodky asi zhynu. Chopte se ho, honem, honem, tamhle běží, za tím dobe, tak ho, druhá jsme protančili, někteří kroků nestačili.
to ani nevíme jak. Řekli jsme, aby byl tu čtvrták. Dnes byl čas, ale někdo vyhrál problém. Nemá se mu se bránit, musíme se brát. To už nás to začíná štvát. Všetky fotky vyhodím a izbu vyvetrám. Do tisíčiarov oddelím a hračky najskôr zabalím do krabice od videa. Není skúsim zabudnúť, nechlevo môžem zabudnúť a skúšať ďalej ísť. Je rysky už nedobrý, všetké zostávi tu mladuše a nemajú nikam ísť. Patří Lence Rkové a Hance Uhrové, pod jejich supervizí celý tento kulturní program proběhl. Poprosil bych Lenku s Hankou, aby přišli mezi nás. Rovněž poděkovat Monice Koubové, pod jejímž vedením u nás funguje soubor Kampána. Kristýně Škrabálkové, která se podílí na choreografii souboru Jakub. Krásnou písničkou. Petru Kumajdíkovi a Romanu Vrkovi, kteří se podíleli rovněž na fungování souboru Jakub. Ještě jednou velký dík patří vám všem účinkujícím, našim maturantům, kterým přeju, aby se jim letošní maturita podařila a aby se úspěšně dostali na vysoké školy. Chtěl bych ještě zmínit jedno magické datum 22.2., kdy naše gymnázium pořádá reprezentační ples a tímto bych vás chtěl na tento ples srdečně pozvat. Děkujeme. Několik let nám s přípravou akademie pomáhal takový přípravný tým ze Septimy A, takže já bych poprosila, aby ke mně přišli naše krásné dívky z Septimy A.
Dáša už se šla učit, výborně. A poprosila bych ještě o jeden hlas, takže opravdu to nasvědčuju.